Zavřete oči a představte si dobu dávno před naším letopočtem. Dobu, kdy naši předkové seděli kolem ohňů v dlouhých zimních nocích a vyprávěli si příběhy. Příběhy o bozích a démonech a hrdinech. Příběhy o lásce a zradě a pomstě. Příběhy, které vysvětlovaly, proč svět funguje tak, jak funguje, a které učily, jak v něm přežít. Tyto příběhy se předávaly z úst do úst po tisíce let. Z otce na syna a z matky na dceru a z babičky na vnouče. Každý vypravěč je trochu změnil a trochu přizpůsobil a trochu obohatil o vlastní fantazii. Ale jejich jádro zůstávalo stejné. Jejich poselství přetrvávalo generaci za generací. Většina těchto příběhů se ztratila. Zmizela v propadlišti dějin spolu s lidmi, kteří je vyprávěli a kteří jim naslouchali. Křesťanští misionáři je potlačovali jako pohanské bludy. Písmo, které by je zaznamenalo, neexistovalo. A paměť lidí je krátká. Ale některé příběhy přežily. Ukryly se v lidových pohádkách a v pověstech. Zamaskovali se křesťanskými jmény a motivy. Přizpůsobili se novým časům, ale zachovali si svou pradávnou podstatu. A dnes vám 5 z nich převyprávím. Nejsou to pohádky pro děti. Jsou to příběhy pro dospělé, kteří chtějí na chvíli uniknout z moderního světa do světa našich předků. Příběhy plné magie a tajemství a moudrosti, která nepotřebuje vědecké důkazy, protože mluví přímo k duši. Jmenuji se U ohniště a vyprávím příběhy na dobrou noc. Lehněte si pohodlně a zavřete oči a nechte se unášet mým hlasem do světa, který už neexistuje, ale který možná nikdy úplně nezmizel. Přiložte poleno do ohně a poslouchejte. První příběh začíná. Část první. Příběh o slunci a měsíci. Na počátku času, kdy svět byl ještě mladý a kdy bohové chodili po zemi, jako lidé žili na nebi 2 sourozenci, slunce a měsíc. Byli si tak podobní, že je nikdo nedokázal rozeznat. Oba zářili stejným zlatým světlem a oba osvětlovali svět stejnou měrou. V té době neexistoval den a noc, jak je známe dnes. Svět byl ponořen do věčného šera, které nebylo ani světlem, ani tmou. Lidé nevěděli, kdy mají pracovat a kdy odpočívat. Rostliny nevěděly, kdy kvést a kdy spát. Zvířata nevěděla, kdy lovit a kdy se skrývat. Všechno bylo zmatené a nejisté. Slunce a měsíc se procházeli po obloze společně a nikdy se nerozcházeli. Kam šlo slunce, tam šel i měsíc. Kam šel měsíc, tam šlo i slunce. Byli jako jedno tělo se 2 hlavami. Jako jedna duše ve 2 podobách. Ale pak se stalo něco, co změnilo všechno. Slunce a měsíc spatřili zořnici. Krásnou bohyni ranních červánků, která se objevovala na obzoru v okamžicích mezi nocí a dnem. Její vlasy byly růžové jako okvětní lístky divokých růží a její oči byly modré jako nejhlubší jezera a její úsměv rozjasňoval celou oblohu. Oba sourozenci se do ní zamilovali ve stejném okamžiku. Poprvé v životě toužili po něčem, co nemohli sdílet. Poprvé v životě chtěli něco jen pro sebe. Slunce přistoupilo k zořnici a řeklo: Krásná zořnice, buď mou nevěstou a budeme spolu vládnout obloze. Dám ti všechno zlato světa a všechny drahokamy a všechny poklady, které kdy byly a které kdy budou. Budeš nejbohatší bohyní ze všech. Ale měsíc přistoupil k zořnici a řekl: Krásná zořnice, buď mou nevěstou a budeme spolu vládnout noci. Dám ti všechno stříbro světa a všechny perly a všechny hvězdy na obloze. Budeš nejmocnější bohyní ze všech. Zořnice se dívala na oba sourozence a nevěděla, co říct. Byli si tak podobní, že je nedokázala rozeznat. Jak si má vybrat mezi 2, kteří jsou jako jeden? Nakonec řekla: Přijdu k tomu z vás, kdo mi dokáže, že je hodný mé lásky. Přijdu k tomu, kdo udělá něco, co druhý nedokáže. Přijdu k tomu, kdo se ukáže být jedinečným a nenapodobitelným. Slunce a měsíc se na sebe podívali a poprvé v životě viděli jeden druhého jako soupeře a ne jako bratra. Poprvé v životě chtěli být lepší než ten druhý. Poprvé v životě toužili zvítězit. Slunce řeklo: Já budu svítit jasněji než kdokoliv a cokoliv na světě. Soustředilo všechnu svou sílu a rozžhavilo se do běla. Jeho světlo bylo tak intenzivní, že spálilo všechno, co se k němu přiblížilo. Tráva uschla a řeky se vypařily a kameny popukaly žárem. Lidé na zemi křičeli bolestí a zakrývali si oči a schovávali se v jeskyních a v hlubokých lesích. Ale ani tam před světlem slunce nebyli v bezpečí.
Slunce svítilo tak jasně, že pronikalo i do nejtemnějších koutů. Zořnice viděla tu zkázu a řekla: Slunci, toto není důkaz lásky, ale důkaz pýchy. Kdo ničí svět, aby dokázal svou velikost, ten není hoden lásky. Slunce se zastydělo a stáhlo svůj žár. Ale škoda už byla napáchána a svět byl zpustošen. Teď byla řada na Měsíci. Měsíc řekl: Já budu svítit jemněji a laskavěji než kdokoliv a cokoliv na světě. Soustředil všechnu svou sílu a proměnil své světlo ze zlatého na stříbrné. Jeho záře byla měkká a chladivá a hojila rány, které způsobilo slunce. Lidé na zemi vyšli ze svých úkrytů a dívali se na Měsíc s vděčností. Tráva začala znovu růst a řeky se znovu naplnily a kameny vychladly. Svět se pomalu uzdravoval pod měsícovým laskavým světlem. Zořnice viděla tu laskavost a řekla: Měsíci, toto je důkaz lásky. Kdo léčí rány světa, místo aby je působil, ten je hoden mého srdce. Měsíc zajásal a spěchal k Zořnici, aby ji objal. Ale slunce se rozuřilo. Jak může Zořnice dát přednost Měsíci? Jak může vybrat toho slabšího a bledšího? Slunce bylo vždycky jasnější a mocnější a důležitější. Měsíc byl vždy jen jeho stín, jeho odraz, jeho kopie. V záchvatu žárlivosti slunce zaútočilo na Měsíc. Vrhlo na něj své plameny a snažilo se ho spálit a zničit. Měsíc se bránil, ale jeho síla nebyla tak velká jako síla slunce. Ustupoval a plameny ho pronásledovaly po celé obloze. Zořnice křičela a prosila slunce, aby přestalo. Ale slunce bylo zaslepeno hněvem a neslyšelo nic než bušení vlastního srdce a křik vlastní zraněné pýchy. V té chvíli zasáhl Svarog, nejvyšší bůh nebe a otec všech nebeských těles. Viděl, co se děje, a rozhněval se. Jak se jeho děti opovažují ničit svět a bojovat mezi sebou kvůli lásce. Svarog oddělil slunce a Měsíc od sebe. Přikázal slunci, aby vládlo dni, a Měsíci, aby vládl noci. Nikdy se už nesměli setkat. Nikdy se už nesměli dotknout. Navěky měli být odděleni šerem soumraku a svítání. A co Zořnice? Ta se stala bohyní okamžiků mezi dnem a nocí. Okamžiků, kdy se slunce a Měsíc míjejí, aniž by se viděli. Každé ráno a každý večer se Zořnice objevuje na obzoru a slunce i Měsíc ji vidí. Ale nikdy se nemohou sejít všichni tři. Nikdy nemůže být Zořnice s Měsícem bez toho, aby slunce žárlilo někde za obzorem. Říká se, že někdy v dobách zatmění slunce a Měsíc zapomenou na Svarogův zákaz a pokusí se setkat. Slunce pronásleduje Měsíc po obloze jako kdysi dávno. Ale Svarog vždy zasáhne a oddělí je dříve, než se stačí dotknout. A Zořnice? Ta stále čeká. Stále se objevuje na obzoru každé ráno a každý večer. Stále září svými růžovými červánky. A stále doufá, že jednoho dne Svarog změkne a dovolí jí být s Měsícem, kterého miluje. Proto je úsvit a soumrak tak krásný a tak smutný zároveň. Je to okamžik, kdy Zořnice čeká na milovaného, kterého nemůže mít. Je to okamžik lásky, která nikdy nebude naplněna. Je to okamžik naděje, která nikdy nezemře, protože nikdy nebyla splněna ani zklamána. A proto Měsíc svítí tak bledě a tak smutně. Protože každou noc vidí Zořnici na obzoru a každou noc ví, že k ní nemůže jít. Každou noc cítí, jak se jeho srdce svírá touhou a žalem. A každé ráno mizí za obzorem těsně předtím, než slunce vstane, aby je nemohlo vidět pohromadě. Lidé od té doby znají den a noc. Vědí, kdy pracovat a kdy odpočívat. Rostliny vědí, kdy kvést a kdy spát. Zvířata vědí, kdy lovit a kdy se skrývat. Svět má svůj rytmus a svůj řád. Ale za tento řád byla zaplacena cena. Cena v podobě lásky, která nikdy nemohla být. V podobě touhy, která nikdy nezemře. V podobě srdcí, která budou navěky osamělá. A kdykoliv vidíte úsvit nebo soumrak, vzpomeňte si na Zořnici. Na bohyni, která obětovala své štěstí, aby svět měl svůj řád. Na ženu, která miluje a čeká a nikdy se nedočká. Na krásku jejíž červánky jsou slzami prolitými pro lásku, která nemohla být. To je první příběh na dnešní noc. Příběh o slunci a Měsíci a Zořnici. Příběh o lásce a žárlivosti a oběti.
Příběh starý jako svět sám. Nechte ho vstoupit do svých snů. Nechte ho splynout s vaším dechem a s vaším srdcem. A až se zítra ráno probudíte a uvidíte růžové červánky, na obzoru budete vědět, že zořnice stále čeká. Stále doufá. Stále miluje. Druhý příběh vypráví o muži, který chtěl přelstít smrt. O muži, který získal víc, než po čem toužil, a ztratil víc, než mohl unést. Poslechněte si příběh o kováři a moraně. Příběh o kováři a morane. V jedné vesnici hluboko v lesích žil kovář jménem Javor. Byl to muž v nejlepších letech silný jako dub a tvrdý jako železo, které denně kul. Jeho kovadlina zpívala od rána do večera a jeho výrobky byly známé po celém kraji. Meče, které vykoval, byly ostré jako břitva. Podkovy, které vyrobil, přinášely koním štěstí. Nástroje z jeho dílny vydržely generace. Javor měl všechno, co mohl muž chtít. Měl dům a dílnu a zahradu plnou ovocných stromů. Měl úctu sousedů a věrné zákazníky. A měšec plný stříbrných mincí. Ale především měl Milenu. Milena byla jeho žena a světlo jeho života. Měla vlasy černé jako havraní křídlo a oči zelené jako jarní tráva a úsměv, který rozjasňoval i ty nejtemnější dny. Když Javor pracoval u kovadliny, Milena zpívala v domě a její hlas pronikal přes bušení kladiva a plnil kovářovo srdce radostí. Spolu měli 3 děti. 2 syny, silné a zdravé, kteří pomáhali v kovárně, a dceru krásnou jako matka, která se právě zasnoubila s mlynářovým synem ze sousední vesnice. Rodinné štěstí bylo úplné a Javor si myslel, že bude trvat na věky. Ale pak přišla zima. Krutá zima, jakou nikdo nepamatoval. Sníh padal týdny bez přestání a mráz pronikal i do nejteplejších domů. Lidé umírali na cestách a zvířata mrzla ve chlévech a stromy praskaly mrazem, jako by je někdo lámal holýma rukama. A s tou zimou přišla nemoc. Horečka, která začínala třesením a končila smrtí. Šířila se z domu do domu a nikdo nevěděl, jak ji zastavit. Lékaři byli bezmocní a kněží se modlili, ale jejich modlitby zůstávaly nevyslyšeny. Nejprve onemocněl starší syn. Javor ho ošetřoval dnem i nocí, ale horečka byla silnější. Za týden byl mrtvý. Než ho stačili pohřbít, onemocněl mladší syn. Za další týden byli mrtví oba synové a Javorovi ruce, které kuli meče pro krále, teď kopaly hroby pro vlastní děti. Pak onemocněla dcera. Ta krásná dívka, která se měla za měsíc vdávat, ležela v horečkách a volala jméno svého snoubence. Javor klečel u její postele a prosil všechny bohy, které znal, aby ji ušetřili. Ale bohové mlčeli a dcera zemřela 3. den po svých bratrech. A nakonec onemocněla Milena. Ta silná žena, která přežila 3 porody a která nikdy v životě nestůnala, najednou ležela bledá jako vosk a její zelené oči se kalily horečkou. Javor zešílel zoufalstvím. 3 děti pohřbil za 2 týdny a teď měl ztratit i ženu? Tu jedinou bytost, která mu na světě zbývala? Tu jedinou hvězdu, která svítila v jeho temnotě? Ne, to se nesmělo stát, to on nedovolí. Raději zemře sám, než by žil bez Mileny. Raději se postaví samotné smrti, než by ji nechal vzít poslední kousek jeho srdce. A tak Javor udělal něco, co žádný rozumný člověk nikdy neudělal. Vyšel do noci a volal Moranu. Bohyni smrti a zimy. Tu strašlivou bytost, která přicházela pro duše umírajících a která je odváděla do říše stínů. Morano, křičel Javor do vánice. Morano, přijď a jednej se mnou. Nabízím ti svou duši výměnou za duši mé ženy. Vezmi si mě místo ní. Dlouho se nic nedělo. Vítr hučel a sníh padal a Javor stál v závějích a křičel, dokud mu hlas neselhal. Už si myslel, že ho bohyně neslyší nebo že ho ignoruje. Už se chystal vrátit domů k umírající ženě. A pak ji uviděl. Přicházela zpoza stromů jako stín mezi stíny. Byla vysoká a hubená a její šaty byly bílé jako sníh a černé jako noc zároveň. Její tvář byla krásná, ale tou strašlivou krásou zimního úsvitu, kdy mráz zabíjí všechno živé. Její oči byly prázdné jako studny bez dna. Ty mě voláš, kováři? Řekla Morana a její hlas byl jako praskání ledu na řece. Javor se třásl, ale ne zimou. Volám tě, bohyně. Nabízím ti svou duši výměnou za duši mé ženy.
Vezmi si mě místo ní. Morana se usmála a ten úsměv byl strašnější než jakýkoliv výraz hněvu. Tvou duši? A co bych s ní dělala? Tvá duše je plná kouře z kovárny a zvuku kladiva. Není pro mě zajímavá. Javor cítil, jak mu naděje umírá v hrudi. Co tedy chceš? Dám ti cokoliv. Udělám cokoliv. Jen zachraň mou ženu. Morana ho dlouho pozorovala těma prázdnýma očima. Pak řekla jsi kovář ne? Umíš kout věci ze železa? Javor přikývl. Pak mi vykuj něco. Vykuj mi řetěz, který dokáže spoutat cokoliv. Řetěz, ze kterého se nic nedokáže osvobodit. Ani člověk, ani zvíře, ani Bůh. Dokážeš to? Javor se zamyslel. Byl nejlepší kovář v kraji, možná v celé zemi. Ale řetěz, který by spoutal Boha, to bylo něco, co nikdy nezkoušel. Dokážu to, řekl nakonec, i když si nebyl jistý. Dobře, řekla Morana. Vykuj mi ten řetěz a já ti dám, co chceš. Tvá žena bude žít. Javor běžel domů a celou noc pracoval. Rozžhavil výheň do běla a kul železo, jak nikdy předtím. Vkládal do každého úderu všechnu svou lásku k Mileně a všechnu svou nenávist ke smrti. Ráno byl řetěz hotov. Zářil rudě jako krev a každý jeho článek byl dokonalý. Vrátil se na místo, kde potkal Moranu a ona tam čekala. Vzala řetěz do rukou a prohlížela ho s něčím, co mohlo být obdiv. Pak přikývla. Dobrá práce, kováři. Tvá žena bude žít. Javor se vrátil domů a našel Milenu, jak sedí v posteli a pije čaj. Horečka zmizela a její oči byly zase jasné a zelené. Vyléčila se, řekla, a sama tomu nemohla uvěřit. Cítím se, jako by nemoc nikdy nebyla. Javor ji objal a plakal radostí. Nevyprávěl jí o svém setkání s Moranou. Nechtěl jí děsit. A sám se snažil zapomenout na ty prázdné oči a na ten strašný úsměv. Roky plynuly a Javor s Milenou žili dál. Ne šťastně, protože ztráta 3 dětí je rána, která se nikdy úplně nehojí. Ale žili. A to bylo víc, než Javor doufal v tu strašnou zimní noc. Pak jednoho dne přišel do kovárny cizinec. Mladý muž s jasnýma očima a s úsměvem, který rozjasňoval místnost. Potřebuji tvou pomoc, kováři, řekl. Slyšel jsem, že jsi nejlepší ve svém řemesle. Co potřebuješ? Zeptal se Javor. Potřebuji, abys přerazil řetěz, řekl mladík. Řetěz, který mě poutá a ze kterého se nemohu osvobodit. A vytáhl spod pláště řetěz. Ten samý řetěz, který Javor vykoval před lety. Ten samý řetěz, který dal Moráně výměnou za život své ženy. Javor zbledl. Kdo jsi? Zašeptal. Mladík se usmál a jeho úsměv byl jako jarní slunce po dlouhé zimě. Jsem ten, koho ona spoutala tvým řetězem. Jsem Jarilo. Bůh jara a nového života. Morana mě drží v zajetí už roky a díky tvému řetězu se nemohu osvobodit. Proto je zima tak dlouhá a tak krutá. Proto nemůže přijít jaro. Javor pochopil hrůzu toho, co udělal. Zachránil svou ženu, ale odsoudil celý svět k věčné zimě. Jeho láska k jedné ženě způsobila utrpení tisíců. Jeho sobectví zabíjelo děti a starce po celé zemi. Přeraz ten řetěz, prosil Jarilo. Jsi jediný, kdo to dokáže. Ty jsi ho vykoval a ty ho můžeš zničit. Javor vzal řetěz do rukou. Cítil v něm tu samou sílu, kterou do něj vložil před lety. Lásku k Mileně a nenávist ke smrti. Jak může zničit něco, co stvořil z nejhlubších částí své duše? Ale pak si vzpomněl na ty všechny mrtvé. Na děti, které zmrzly na cestách. Na starce, kteří umřeli zimou ve svých postelích. Na úrody, které selhaly a na zvířata, která zahynula. Všechno kvůli němu. Kvůli jeho lásce, která byla tak velká, že zaslepila. Položil řetěz na kovadlinu a zvedl kladivo. Poprvé v životě se chystal zničit vlastní dílo. Poprvé v životě musel rozbít něco, do čeho vložil celé své srdce. Udeřil. 1, 2krát, 3krát. Řetěz praskal a lámal se a každý úder bolel, jako by si Javor tříštil vlastní kosti. Ale nepřestal, dokud poslední článek nepraskl a dokud Jarilo nestál před ním svobodný a zářící. Děkuji ti, kováři, řekl mladý Bůh. Zachránil si svět, ale víš, co to znamená pravda? Javor věděl. Milena zestárla během okamžiku. Roky, které jí Morana darovala, si vzala zpět i s úroky. Než Javor doběhl domů, jeho žena ležela mrtvá na posteli s úsměvem na tváři, jako by konečně našla klid. Javor ji pohřbil vedle jejich dětí.
A pak odešel do lesu a nikdo ho už nikdy neviděl. Říká se, že stále bloudí někde v hlubinách Hvozdu. Starý muž s kladivem u pasu, který hledá Moranu, aby jí vrátil úder za úder, který zasadil jejímu řetězu. Ale Morana se mu vyhýbá, protože i bohyně smrti se bojí člověka, který nemá co ztratit. A proto přichází jaro každý rok, protože jeden kovář miloval svou ženu tak moc, že spoutal Boha. A pak ji miloval tak moc, že ho osvobodil, i když věděl, že tím ztratí všechno. To je druhý příběh na dnešní noc. Příběh o kováři a Moraně. Příběh o lásce, která může spasit i zatrachtit. O ceně, kterou platíme za to, po čem toužíme. Nechte ho vstoupit do svých snů a přemýšlejte. Co byste udělali vy na místě Javora? Spoutali byste jaro, aby zachránili jednu osobu, kterou milujete? A dokázali byste ho osvobodit, i když byste věděli, že tím tu osobu ztratíte? Třetí příběh vypráví o dívce, která se ztratila v lese a o tom, co tam našla. Poslechněte si příběh o lesní paně. Část druhá. Příběhy o lese a vodě. Příběh o lesní paně. V jedné vesnici na okraji hlubokého Hvozdu žila dívka jménem Vesna. Bylo jí 17 let a byla krásná tou zvláštní krásou, která ještě neví, že je krásou. Měla vlasy barvy zralého obilí a oči modré jako letní obloha a úsměv, který přicházel snadno a často. Vesna byla sirotkem. Její matka zemřela při porodu a otec ji vychovával sám, dokud před 3 lety nezahynul v lese pod padajícím stromem. Od té doby žila u tety a strýce, kteří ji měli rádi, ale kteří měli vlastních 5 dětí a pro Vesnu zbývalo málo času a ještě méně pozornosti. Vesna si na samotu zvykla. Naučila se být šťastná i bez společnosti. Naučila se nacházet radost v malých věcech. V ranní rose na pavučinách a ve zpěvu ptáků a v šumění větru v korunách stromů. Les, který vzal jejího otce, se stal jejím útočištěm. Místem, kam chodila, když jí bylo smutno, nebo když chtěla být sama. Lidé ve vesnici ji varovali. Les je nebezpečný, říkali. V jeho hlubinách žijí bytosti, které nejsou lidské. Leší vládne stromům a zvěři a nemá rád ty, kdo vstupují do jeho říše, bez dovolení. Divé ženy lákají mladé muže do houštiny a nikdy se nevracejí. Bludičky svítí v bažinách a vedou pocestné do záhuby. Vesna poslouchala a přikyvovala, ale les jí nenaháněl strach. Cítila se tam v bezpečí jako nikde jinde. Stromy ji objímaly svými větvemi a ptáci ji zdravili svými písněmi a i divoká zvěř před ní neutíkala jako před jinými lidmi. Jakoby les věděl, že Vesna není jeho nepřítel, jakoby ji přijal za svou. Jednoho dne na sklonku léta, kdy se dny krátily a kdy první listy začínaly žloutnout, se Vesna vydala do lesa dál než kdy předtím. Nevěděla proč, ale cítila, že jí něco táhne hlouběji a hlouběji mezi stromy. Jakoby jí někdo volal hlasem, který neslyšela ušima, ale srdcem. Šla celý den a zapomněla na čas a na hlad a na únavu. Les kolem ní houstl a měnil se. Stromy byly starší a vyšší a jejich kmeny pokrývaly mechy a lišejníky. Světlo pronikalo skrz koruny jen v úzkých paprscích, které tančily jako zlaté pilíře v zeleném šeru. Když slunce začalo zapadat, Vesna si uvědomila, že neví, kde je. Cesty, které znala, zmizely a všude kolem ní byly jen nekonečné řady stromů, které vypadaly všechny stejně. Pokusila se vrátit, ale čím více šla, tím více se ztrácela. Les jakoby se kolem ní zavíral a nedovoloval jí odejít. Padla noc a s ní přišel strach. Vesna, která se nikdy nebála lesa, najednou cítila, jak se jí svírá hrdlo a jak jí buší srdce. Tma mezi stromy byla absolutní a plná zvuků, které nikdy předtím neslyšela. Praskání větví a šustění listí a zvuky, které mohly být větrem a mohly být něčím úplně jiným. Posadila se pod velký dub a objela kolena a snažila se být co nejmenší. Plakala tiše, protože věděla, že hlasitý pláč by mohl přilákat pozornost. A pozornost v temném lese není něco, co byste chtěli. Nevěděla, jak dlouho tam seděla. Možná hodiny, možná jen minuty. Čas v lese plynul jinak než venku. Ale pak uviděla světlo. Zpočátku si myslela, že se jí to zdá. Malý zelený plamínek, který se vznášel mezi stromy jako motýl nebo jako bludička. Ale nebyl to plamínek bludičky. Byl příliš stálý a příliš jasný a pohyboval se přímo k ní místo, aby lákal někam pryč. Světlo se přiblížilo a Vesna viděla, že je to lucerna.
a že tu lucernu někdo nese. Někdo vysoký a štíhlý a pohybující se tak tiše, že ani listí pod jeho kroky nešustilo. Byla to žena. Alespoň to vypadalo jako žena, i když Vesna si nebyla jistá. Měla vlasy zelené jako jarní listí a splývaly jí až k zemi. Její kůže měla barvu březové kůry, bílou se skvrnami tmavě hnědé. Její oči byly velké a svítily ve tmě jako oči kočky, ale jejich barva byla barva mechu po dešti. Měla na sobě šaty utkané z pavučin a z měsíčního světla. Nebo tak to alespoň vypadalo. Šaty se třpitily a vlnily, jako by je ovýval vítr, který Vesna necítila. Na nohou neměla nic a její chodidla se nedotýkala země. Vznášela se těsně nad listím, jako by země nebyla dost dobrá, aby po ní kráčela. Vesna věděla, že by měla mít strach. Všechny příběhy, které kdy slyšela, jí říkali, že toto je bytost, před kterou se má utíkat. Lesní pana. Vila. Jedna z těch, které lákají lidi do záhuby a živí se jejich životní silou. Ale Vesna necítila strach. Cítila jen klid a zvláštní pocit uznávání. Jako by potkala někoho, koho dávno znala a na koho zapomněla. Proč pláčeš? Zeptala se lesní pana a její hlas byl jako šumění větru v korunách a jako zurčení potoka přes kameny. Ztratila jsem se, odpověděla Vesna a její vlastní hlas jí zněl hrubě a nepříjemně ve srovnání s hlasem lesní bytosti. Nikdo se nemůže ztratit v lese, řekla lesní panna. Les vždycky ví, kde jsi. Ty jsi jen zapomněla, kudy jít. Vesna se zamyslela nad těmi slovy. Byly zvláštní, ale dávali jakýsi smysl. Nebyla ztracená. Les ji prostě ještě nepustil. Proč mě les nepustí? Zeptala se. Lesní panna se usmála a ten úsměv byl krásný a strašný zároveň, protože les tě chce. Les tě volal celý tvůj život a ty jsi konečně přišla. Nevrátíš se do vesnice, Vesno. Zůstaneš tady s námi. Vesna by měla křičet. Měla by prosit a brečet a snažit se utéct. Ale nedělala nic z toho. Místo toho cítila, jak se jí v hrudi rozlévá teplo. Jakoby konečně našla místo, kam patří. Jakoby celý její život byl jen čekáním na tento okamžik. Budu jako ty? Zeptala se. Lesní panna přikývla. Budeš jako já. Budeš vílou tohoto lesa. Budeš strážkyní stromů a ochránkyní zvěře. Budeš žít tak dlouho, dokud bude žít tento hvozd. A budeš šťastná. Šťastnější, než jsi kdy byla mezi lidmi. A co moje teta a strýc? Zeptala se Vesna. A co jejich děti? Nebudou mi chybět? Lesní panna zavrtěla hlavou. Zapomeneš na ně. Jako zapomeneš na všechno lidské. Bolest a smutek a strach. Všechno to zmizí jako ranní mlha. Zůstane jen les a ty v něm. Vesna se postavila. Nohy ji už nebolely a únava zmizela, jako by nikdy nebyla. Podívala se na lesní pannu a pak na stromy kolem sebe. Všechno vypadalo jinak než před chvílí. Ostřeji a jasněji, jako by dosud viděla svět přes špinavé sklo. A teprve teď to sklo někdo vyčistil. Jsem připravená, řekla Vesna. Lesní panna ji vzala za ruku. Její dotek byl chladný jako lesní potok, ale ne nepříjemně. Pojď, řekla. Ukážu ti tvůj nový domov. Šli spolu do tmy mezi stromy. Lucerna zhasla, protože ji už nepotřebovali. Vesna viděla ve tmě, jako by bylo poledne. Viděla každý list a každou větev a každého brouka na kůře stromů. Slyšela tlukot srdcí zajíců ukrytých v norách a šeptání stromů, které si vyprávěly příběhy starší než lidstvo. A pak už nebyla Vesna. Byla něčím jiným. Něčím starším a divočejším a svobodnějším. Její vlasy zezelenaly a její kůže zbledla a její oči se naučily vidět věci, které lidské oči nikdy neuvidí. Ve vesnici ji hledali. Teta a strýc a sousedé prohledávali les dny a týdny, ale nikdy ji nenašli. Les si ji vzal a les si ji nechal. Někdy v noci, když měsíc svítí přes koruny stromů, lidé na okraji hvozdu zahlédnou podivné světlo mezi stromy. A někdy slyší smích. Jasný a zvonivý smích, který není lidský, ale který není ani děsivý. Je to smích bytosti, která našla své místo ve světě. Bytosti, která je přesně tam, kde má být. Říkají, že je to Vesna. Lesní panna, která kdysi byla lidskou dívkou. Strážkyně stromů a ochránkyně zvěře. Mluví prý se zajíci a s jeleny a s liškami. Mluví se stromy a s kameny
a s vodou v potocích. A je šťastná. Šťastnější, než kdy byla, když byla člověkem. Ale je to opravdu štěstí? Nebo je to jen jiný druh zapomnění? Na to odpověď nezná nikdo. Možná ani Vesna sama. To je třetí příběh na dnešní noc. Příběh o lesní paně. Příběh o dívce, která se ztratila a která se našla. O ceně, kterou platíme za to, abychom někam patřili. Nechte ho vstoupit do svých snů. A až půjdete příště kolem lesa a uslyšíte smích mezi stromy, nemusíte se bát. Je to jen Vesna, která je šťastná. Nebo která zapomněla, co je to být nešťastný. Což je vlastně možná totéž. Čtvrtý příběh vypráví o rybáři, který vytáhl ze své sítě i víc než rybu. O muži, který se zamiloval do bytosti, která neměla srdce a která si to jeho vzala na oplátku. Poslechněte si příběh o rybáři a rusalce. Příběh o rybáři a rusalce. Na břehu velké řeky, která se vinula krajem jako stříbrný had, stála malá chýše. V té chýši žil rybář jménem Bořek. Byl to prostý muž, střední postavy a tichých způsobů, který celý život lovil ryby a prodával je na trhu v nedaleké vesnici. Bořek nikdy netoužil po ničem velkém. Nechtěl být bohatý, ani slavný, ani mocný. Chtěl jen svou loďku a své sítě a klid říční hladiny za úsvitu, kdy se mlha vznáší nad vodou a kdy svět je tak tichý, že člověk slyší vlastní srdce. Měl kdysi ženu. Marii. Hodnou a pracovitou ženu, která mu vařila a starala se o domácnost a která ho milovala, i když on neuměl tu lásku správně opětovat. Zemřela před 5 lety na zimnici a od té doby byl Bořek sám. Nebyl nešťastný, jen prázdný. Jako loďka bez veslaře, která se houpe na vlnách a nikam nepluje. Jedné noci na konci léta, kdy se dny krátily a kdy voda v řece začínala chladnout, se Bořek vydal na lov. Měsíc byl úplný a jeho světlo proměňovalo řeku ve stříbrnou cestu vedoucí nikam a všude zároveň. Bořek hodil sítě a čekal. Bylo ticho. To zvláštní ticho, které přichází jen v noci u vody, kdy i vítr zmlkne a kdy svět zadrží dech. Seděl v loďce a díval se na měsíc a nemyslel na nic. Jen na stříbro a na ticho a na vodu pod sebou. A pak se sítě zachytily. Prudce a náhle, jako by chytil největší rybu svého života. Bořek se vzpamatoval a začal vytahovat. Síť byla těžká. Těžší, než by měla být, i kdyby v ní byl sumec velký jako člověk. Táhl a potil se námahou a jeho svaly hořely únavou. A pak síť konečně vyplula na hladinu a Bořek viděl, co chytil. Nebyla to ryba, byla to žena. Nebo něco, co vypadalo jako žena. Měla vlasy zelené jako vodní řasy a splývaly jí po zádech až k bokům. Její kůže byla bledá jako rybí břicho a pokrývaly jí drobné šupiny, které se třpytily v měsíčním světle. Její oči byly velké a tmavé a bez bělma jako oči ryb. A místo nohou měla ocas. Dlouhý a šupinatý ocas, který se svíjel v síti jako had. Bořek věděl, co to je. Každý rybář na řece věděl. Rusalka. Duch utopené dívky. Bytost, která láká muže do vody a topí je a živí se jejich životní silou. Měl ji pustit. Každý rozumný člověk by ji pustil. Rozřízl by síť a nechal ji uplavat zpět do hlubin, odkud přišla. A pak by co nejrychleji vesloval ke břehu a nikdy by se neohlédl. Ale Bořek nebyl rozumný člověk. Nebo možná byl, ale v tu chvíli na to zapomněl. Protože ta bytost v jeho síti byla krásná. Strašně a nesnesitelně krásná. A její oči, když se na něj podívali, nebyly plné hněvu nebo hrozby. Byly plné něčeho jiného, něčeho, co vypadalo jako zvědavost, nebo jako smutek, nebo jako obojí. Pusť mě, řekla, a její hlas byl jako zurčení vody přes kameny. Pusť mě, rybáři, a já ti dám cokoliv, co si budeš přát. Bořek si ji prohlížel. Její tvář byla dokonalá, ale chladná jako mramor. Její rty byly bledé a její zuby, když promluvila, byly ostré jako jehly. Věděl, že by ho mohla zabít. Věděl, že rusalky jsou nebezpečné a kruté a bez soucitu. Proč bych tě měl pustit? Zeptal se. Co mi můžeš dát ty? Rusalka se usmála a ten úsměv byl jako čeření vody pod měsícem. Mohu ti dát štěstí, řekla. Nebo bohatství. Nebo dlouhý život. Nebo cokoliv jiného, čonču.
Cokoliv jiného, po čem toužíš. My Rusalky máme moc dávat lidem to, co chtějí. Bořek se zamyslel. Nechtěl štěstí, ani bohatství, ani dlouhý život. Nechtěl vlastně nic. Proto byl tak prázdný, tak dlouho. A co kdybych chtěl tebe? Zeptal se, aniž by věděl proč. Rusalka se zarazila. Její oči se rozšířily a v jejím výrazu se objevilo něco, co mohlo být překvapení. Nikdo to nikdy nechtěl. Všichni chtěli věci. Zlato a moc a nesmrtelnost. Nikdo nikdy nechtěl mě. Já tě chci, řekl Bořek a věděl, že je to pravda. V tu chvíli ji chtěl víc než cokoliv na světě. Víc než vzduch, který dýchal a víc než zem pod nohama. Rusalka ho dlouho pozorovala těma rybíma očima. Pak řekla, tak mě tedy máš, rybáři. Ale varuju tě, nemám srdce. Nedokážu milovat, jako lidé milují. Budu s tebou, ale nebudu tvá. Rozumíš tomu? Bořek přikývl, i když vlastně nerozuměl. Nebo nechtěl rozumět. Rozřízl síť a vytáhl Rusalku do loďky. Byla těžší, než vypadala a její kůže byla studená jako led. Ale držela se ho a její ruce na jeho pažích byly skutečné. Odnesl ji do své chýše a položil ji na své lůžko. Do rána ležel vedle ní a díval se, jak spí. Její žábry na krku se pomalu pohybovaly nahoru a dolů a její oči se za zavřenými víčky pohybovaly, jako by sledovaly sny, které lidé nikdy neuvidí. Ráno se probudila a podívala se na něj a řekla, tak si mě nepustil. Myslela jsem, že to uděláš. Všichni to nakonec udělají. Bořek je nepustil. Ten den ani další, ani další. Žila v jeho chýši a on jí nosil vodu z řeky, aby mohla dýchat, a nosil jí ryby, které chytal, a vyprávěl jí příběhy o světě nad hladinou, který nikdy neviděla. Byla s ním, ale nebyla jeho. Měla pravdu v tom, co řekla. Neměla srdce, které by milovat mohlo. Její dotyk byl studený a její polibky byly jako polibky mrtvoly. Nedívala se na něj s láskou, ale se zvědavostí, jako by studovala zajímavého brouka. A přesto ji Bořek miloval. Miloval ji každý den víc a víc, až ho ta láska spalovala zevnitř jako horečka. Nemohl jíst a nemohl spát a nemohl myslet na nic jiného, než na ní. Na její zelené vlasy a na její rybí oči a na její studené rty. Jednoho dne mu řekla, musím odejít, rybáři, nemohu zůstat na souši na věky. Voda mě volá zpět. Bořek cítil, jak se mu srdce láme na kusy. Vezmi mě s sebou, prosil, nemohu žít bez tebe. Rusalka zavrtěla hlavou. Nemůžeš žít pod vodou, utopil by ses. Tak mě utop, řekl Bořek a myslel to vážně. Raději zemřu s tebou, než budu žít bez tebe. Rusalka ho dlouho pozorovala. Pak řekla, je to opravdu to, co chceš, rybáři? Ano, řekl Bořek. Tak pojď, řekla Rusalka. Odnesla ho k řece. Byla silnější, než vypadala, mnohem silnější než člověk. Vešli do vody a voda byla studená, ale Bořek to necítil. Cítil jen její ruce kolem sebe a její vlasy, které se mu ovíjely kolem krku jako chapadla. Šli hlouběji a hlouběji. Voda mu sahala po kolena a pak po pás a pak po hruď a pak mu zalila ústa a nos. Nemohl dýchat a jeho plíce hořely a jeho tělo se svíjelo v agonii. A pak přišel konec, nebo začátek, záleželo na úhlu pohledu. Ráno našli rybáři z vesnice Bořkovu loďku prázdnou na břehu. Jeho tělo nikdy nenašli. Řeka si ho vzala a řeka si ho nechala. Ale někdy v noci, když měsíc svítí na hladinu řeky, lidé prý vidí dva stíny pod vodou. Jeden je dlouhý a štíhlý s ocasem místo nohou. A druhý je menší a ličtější, ale pohybuje se s nadzemskou grácií. Říkají, že je to Bořek. Rybář, který se zamiloval do Rusalky. Muž, který dal své srdce bytosti, která žádné neměla. A který nakonec dostal to, po čem toužil, i když to znamenalo konec všeho, co znal. Je teď šťastný? Nikdo neví. Mrtví nemluví a voda nikdy neprozrazuje svá tajemství. To je 4. příběh na dnešní noc. Příběh o rybáři a Rusalce. Příběh o lásce, která nezná hranice. Ani hranice mezi životem a smrtí. Nechte ho vstoupit do svých snů. A až budete příště stát u vody a vidět měsíc odrážející se na hladině, vzpomeňte si na Bořka. Na muže, který se zamiloval tak hluboce, že se utopil. A který možná v těch hlubinách našel to, co hledal celý život. Část 3. Poslední příběh a rozloučení. 4 příběhy jsme si už vyprávěli u tohoto ohně. Příběh o slunci a měsíci,
kteří se zamilovali do téže ženy a kteří byli navěky odděleni. Příběh o kováři, který spoutal Jaro, aby zachránil svou ženu a který ho musel osvobodit, aby zachránil svět. Příběh o dívce ve sně, která se ztratila v lese a která se našla jako něco jiného než člověk. A příběh o rybáři, který se zamiloval do rusalky a který ji následoval do hlubin. Teď přichází 5. a poslední příběh. Příběh, který je možná nejtemnější ze všech, ale který nese v sobě světlo naděje. Příběh o smrti a o tom, co přichází potom. Poslechněte si příběh o mladíkovi a bráně Donav. Příběh o mladíkovi a bráně Donav. V jedné vesnici na úpatí hor žil mladík jménem Radek. Bylo mu 20 let a měl celý život před sebou. Byl učněm u kováře a jednoho dne měl převzít dílnu a stát se váženým členem obce. Měl dívku jménem Ludmila, kterou miloval a která ho milovala a příští jaro se měli vzít. Radek byl šťastný. Nebo si aspoň myslel, že je šťastný. Měl všechno, co mladý muž mohl chtít. Práci a lásku a budoucnost. Co víc si člověk může přát. Ale pak přišla nemoc. Ne ta běžná nemoc, která přijde a odejde a zanechá člověka slabšího, ale živého. Toto byla jiná nemoc. Temná a záhadná nemoc, která se usadila v Radkově hrudi a která mu brala dech po troškách jako zloděj, který krade po kouskách, aby si oběť nevšimla. Lékaři nevěděli, co to je. Dávali mu byliny a odvary a modlili se za něj, ale nic nepomáhalo. Radek slábl den za dnem. Jeho tváře zbledly a jeho oči ztratily lesk a jeho ruce, které dříve ohýbaly železo, teď neunesly ani lžíci polévky. Ludmila u něj seděla každý den a držela ho za ruku a plakala. Její slzy mu kapaly na tvář, ale on je necítil. Byl příliš slabý na to, aby cítil cokoliv. Jedné noci, kdy měsíc byl schovaný za mraky a kdy tma byla absolutní. Radek cítil, jak se jeho srdce zastavuje. Ne naráz, ale pomalu jako hodiny, kterým dochází natažení. Každý úder byl slabší než ten předchozí. Každý nádech byl mělčí než ten předchozí. A pak přišla ona. Nevešla dveřmi ani oknem. Prostě tam najednou byla, jako by tam byla vždycky. Vysoká postava v černém plášti s kápí, která zakrývala tvář. Radek věděl, kdo to je, i když ji nikdy předtím neviděl. Každý věděl, kdo to je. Morana, bohyně smrti, ta, která přichází pro všechny. Neboj se, řekla, a její hlas byl tichý a měkký jako padající sníh. Neboj se, Radku, nejdu ti ublížit, jdu ti pomoci. Radek se pokusil promluvit, ale z úst mu nevyšel žádný zvuk. Jeho hlasivky už neposlouchaly. Jeho tělo už nebylo jeho. Morana přistoupila k jeho lůžku a sundala si kápy. Radek čekal, že uvidí lebku, nebo znetvořenou tvář, nebo něco strašného. Ale neviděl nic takového. Viděl tvář ženy. Krásné ženy s bledou kůží a s černými vlasy a s očima, které byly šedé jako zimní obloha. Vím, co si myslíš, řekla Morana. Myslíš si, že jsem tvůj nepřítel. Že jsem přišla vzít ti všechno, co máš. Tvůj život a tvou lásku a tvou budoucnost. Radek by přikývl, kdyby mohl. Přesně to si myslel. Ale mýlíš se, řekla Morana. Nejsem tvůj nepřítel. Jsem průvodce. Pomáhám lidem najít cestu, když se jejich cesta na tomto světě končí. Pomáhám jim projít branou do Nav. Nav. Říše mrtvých. Místo, kam odcházejí duše po smrti. Radek o ní slyšel v příbězích, ale nikdy si nemyslel, že tam jednou půjde. Nebo aspoň ne tak brzy. Je to tam strašné? Zeptal se Radek a tentokrát jeho hlas fungoval, i když nevěděl jak. Morana se usmála a ten úsměv byl překvapivě laskavý. Ne, řekla, není to tam strašné. Je to tam jiné. Ale ne strašné. Natáhla k němu ruku. Pojď, řekla, ukážu ti. Radek nevěděl proč, ale vzal jí za ruku. Její dotek byl studený, ale ne nepříjemně. Jako dotek ranní rosy na tváři. Jako dotek podzimního větru, který nese vůni padajícího listí. A pak už nebyl ve svém těle. Díval se na sebe zhora. Na vychrtlou postavu ležící v posteli. Na Ludmilu, která spala na židli vedle něj, s hlavou položenou na okraji matrace. Na svíčku, která dohořívala na stole a která brzy zhasne. To jsem já? Zeptal se. To bylo ty, řekla Morana. Teď si něco jiného. Vedla ho ven z domu a ven z vesnice
a ven ze světa, který znal. Šli po cestě, která nevedla nikam konkrétním, ale která měla směr. Kolem nich byla tma, ale nebyla to děsivá tma. Byla to tma jako zavřené oči. Tma odpočinku a čekání. Kam jdeme? Zeptal se Radek. K bráně odpověděla Morána. K bráně do Nav. Tam, kde končí všechny cesty a kde začínají nové. Šli dlouho. Nebo krátce. Čas tam nefungoval jako ve světě živých. Mohl to být okamžik nebo věčnost. Radek nevěděl a nezáleželo na tom. A pak ji uviděl. Bránu. Byla obrovská. Vyšší než nejvyšší hora a širší než nejširší řeka. Byla vyrobena z něčeho, co vypadalo jako kost, nebo jako kámen, nebo jako obojí zároveň. A byla pokryta symboly, které Radek neznal, ale které mu připadaly povědomé, jako by je viděl ve snech, které si nepamatoval. Za branou bylo světlo. Ne ostré světlo slunce, ale měkké světlo soumraku. Zlaté a růžové a fialové. Světlo, které slibovalo odpočinek a klid a konec všeho trápení. Tam jedeš, řekla Morana. Za tu bránu. Do Nav. Radek se díval na bránu a cítil, jak ho to světlo táhne. Chtěl tam jít. Chtěl odpočívat. Chtěl zapomenout na bolest a na strach a na smutek. Ale pak si vzpomněl na Ludmilu. Na její úsměv a na její smích a na její ruce, které ho hladily po vlasech, když byl nemocný. Na její oči, které se dívaly na něj, jako by byl tím nejdůležitějším člověkem na světě. Na její slzy, které mu kapaly na tvář, když umíral. Mohou se vrátit? Zeptal se. Ti, kdo projdou branou. Mohou se vrátit zpět? Morana zavrtěla hlavou. Ne, řekla. Kdo projde branou, už se nevrátí. Ale může čekat. Nav není konec. Je to jen jiný začátek. A ti, které milujeme, k nám jednou přijdou. Radek stál před branou a díval se na to světlo za ní. Bylo tak krásné a tak lákavé. Slibovalo všechno, po čem toužil. Klid a mír a konec bolesti. Ale také slibovalo konec všeho ostatního. Konec Ludmily a konec života a konec možností. Za tou branou už nebylo nic, co by mohl udělat, nebo změnit, nebo zažít. Byla tam jen věčnost čekání. Musím projít? Zeptal se Radek. Morana ho dlouho pozorovala těma šedýma očima. Každý musí projít, řekla nakonec. Dříve nebo později. To je zákon, který nemůžu změnit ani já. Ale můžu si vybrat kdy? Morana se pousmála. To je otázka, kterou mi nikdo nikdy nepoložil. Všichni chtějí odejít. Všichni jsou unavení a chtějí odpočívat. Ty ne? Radek se zamyslel. Byl unavený, ano. Byl tak unavený, že si nedokázal představit, že by mohl být ještě unavenější. Ale zároveň nebyl připravený. Nebyl připravený opustit Ludmilu. Nebyl připravený vzdát se života, který ještě ani pořádně nezačal. Ne, řekl. Ještě ne. Morana přikývla. Pak se vrať, řekla. Vrať se a žij. Ale pamatuj, Radku, jednou přijdu znovu. A podruhé už nebude možnost volby. Radek se otočil od brány a vydal se zpět tou tmou, kterou přišel. Šel dlouho nebo krátce. Čas stále nefungoval. Ale nakonec uviděl světlo. Jiné světlo než to za branou. Slabší a chladnější. Světlosti svíčky v okně. Otevřel oči. Ležel ve své posteli a nad ním se skláněla Ludmila s tváří mokrou od slz. Radku šeptala. Radku, slyšíš mě? Myslela jsem, že jsi mrtvý. Myslela jsem, že jsem tě ztratila. Radek se pokusil usmát. A tentokrát to šlo. Jeho rty ho poslouchali. Jeho tělo bylo zase jeho. Jsem tady, řekl, a jeho hlas byl slabý, ale skutečný. Jsem tady a nikam nejdu. Uzdravoval se pomalu. Týdny ležel v posteli a Ludmila ho ošetřovala a krmila a pomáhala mu znovu se naučit chodit. Lékaři nechápali, co se stalo. Říkali, že je to zázrak, že nikdo s takovou nemocí nepřežije. Ale Radek věděl, že to nebyl zázrak. Byla to volba. Jeho volba. Na jaře se vzali, jak plánovali. A žili spolu dlouhé roky. Měli děti, a pak vnoučata, a pak pravnoučata. Radek převzal kovárnu a stal se nejlepším kovářem v kraji. Ludmila zestárla po jeho boku a její vlasy zbělely a její tvář se pokryla vráskami, ale její oči zůstaly stejné. Ty oči, které se na něj dívaly, jako by byl tím nejdůležitějším člověkem na světě. A jednoho dne
Mnoho let později Radek cítil, jak se jeho srdce zpomaluje. Tentokrát to nebylo kvůli nemoci. Bylo to kvůli času. Prostě přišel jeho čas, jak přichází čas pro každého. Morana přišla znovu. Vypadala přesně stejně jako tehdy. Ani o den starší. Usmívala se tím svým laskavým úsměvem. Pamatuješ si mě? Zeptala se. Radek přikývl. Pamatuj. A jsem připravený. Tentokrát nežádal o odklad. Tentokrát šel s ní rád. Prožil svůj život plně a beze strachu. Miloval a byl milován. Pracoval a odpočíval. Smál se a plakal. Udělal všechno, co chtěl udělat a viděl všechno, co chtěl vidět. Když dorazili k bráně, Radek se nezastavil. Prošel jí bez váhání. A to světlo za ní bylo ještě krásnější, než si pamatoval. Teplejší a jasnější a plnější. A někde v tom světle na něj čekala Ludmila. Odešla před ním o 3 roky. Teď tam stála a usmívala se a byla zase mladá a krásná, jako v den, kdy se poprvé potkali. Trvalo ti to, řekla. Musel jsem dokončit pár věcí, odpověděl Radek. Vzali se za ruce a šli spolu do toho světla. A nikdo neví, co tam našli. Ale říká se, že v NAV není smutek, ani bolest, ani strach. Je tam jen klid a láska a věčnost. A to je konec příběhu o mladíkovi a bráně do NAV. Příběh o smrti, která není koncem, ale začátkem. O volbě, kterou máme, i když si myslíme, že nemáme žádnou. O lásce, která přetrvává i za branou do jiného světa. 5 příběhů jsme si vyprávěli u tohoto ohně. 5 příběhů na dobrou noc pro dospělé, kteří chtějí na chvíli uniknout z moderního světa do světa našich předků. Vyprávěl jsem vám o lásce, která rozdělila den a noc. O odvaze, která spoutala jaro, a o moudrosti, která ho osvobodila. O dívce, která našla svůj domov tam, kde to nečekala. O muži, který následoval své srdce až na dno řeky. A o mladíkovi, který dostal druhou šanci a který ji využil. Co mají tyto příběhy společného? Všechny mluví o hranicích. O hranicích mezi světlem a tmou, mezi životem a smrtí. Mezi lidským a nadpřirozeným. Naši předkové věděli, že tyto hranice existují, ale také věděli, že nejsou nepřekročitelné. Že za určitých okolností je lze překročit. Že člověk může vstoupit do světa bohů a duchů a vrátit se zpět změněný, ale živý. My dnes žijeme v jiném světě. Ve světě, kde hranice mezi přirozeným a nadpřirozeným je ostrá a jasná. Kde duchové neexistují a kde bohové jsou jen příběhy. Kde smrt je konec a nic víc. Ale možná se mýlíme. Možná ty hranice stále existují, jen jsme zapomněli, kde jsou. Možná duchové stále chodí mezi námi, jen jsme ztratili schopnost je vidět. Možná smrt není konec, jen brána do něčeho jiného. Nevím. Nikdo neví. To je ta věc s hranicemi. Nikdy nevíme, co je za nimi, dokud je nepřekročíme. Oheň v mém ohništi pomalu dohasíná a noc se chýlí ke konci. Je čas na spánek. Na sny, které možná budou pokračovat tam, kde tyto příběhy skončily. Na odpočinek, který potřebujeme všichni živí i mrtví. Děkuji vám, že jste vydrželi až sem. Že jste se mnou seděli u tohoto ohně a poslouchali příběhy staré jako svět sám. Doufám, že vám přinesli klid a útěchu a možná i trochu moudrosti, která nepotřebuje důkazy, protože mluví přímo k duši. Pokud se vám toto vyprávění líbilo, zanechte prosím komentář se slovem báje a připnu vám srdíčko. Pomůže to také algoritmu doporučit toto video dalším posluchačům, kteří hledají příběhy na dobrou noc. Jmenuji se U ohniště a děkuji vám za společnost u mého ohně. Bylo mi ctí vyprávět vám příběhy našich předků. Příběhy o lásce a smrti a naději. Příběhy, které se vyprávěly po 1000 let a které se snad budou vyprávět ještě 1000 let poté, co my všichni projdeme branou do NAV. Dobrou noc a krásné sny. A až se zítra probudíte a uvidíte slunce vycházet nad obzorem, vzpomeňte si na Zořnici. Tu krásnou bohyni, která stále čeká na svou lásku. Která nikdy nestrácí naději. Která každé ráno maluje oblohu růžovou barvou úsvitu. Protože dokud vychází slunce, je naděje. A dokud je naděje, stojí za to žít. Naslyšenou při dalším vyprávění. Část 4. Příběhy o osudu a pomstě. 5 příběhů jsme si už vyprávěli u tohoto ohně. Příběhy o lásce a smrti a proměně.
Příběhy, které naši předkové vyprávěli svým dětem a které jejich děti vyprávěli svým dětem. Řetěz hlasů táhnoucí se staletími až k nám. Ale noc je ještě dlouhá a oheň stále hoří. Mám pro vás další 2 příběhy, temnější než ty předchozí. Příběhy o osudu, který nelze uniknout, a o pomstě, která nepřináší klid. Poslechněte si příběh o 3 sestrách a nitích osudu. Příběh o 3 sestrách a nitích osudu. Na počátku času, ještě dříve než se narodilo slunce a měsíc, a dříve než Perun poprvé vrhl svůj blesk, existovaly 3 sestry. Neměli jména, protože jména ještě neexistovala. Neměli tváře, protože tváře ještě nikdo nevymyslel. Byly jen 3 síly, 3 principy. 3 nitě splétající se v nekonečný vzor. První sestra byla nejmladší. Seděla u konce nitě, tam, kde se vše začíná. Její prsty byly rychlé a obratné a z ničeho spřádala něco. Z prázdnoty tvořila existenci, z ticha tvořila zvuk, z tmy tvořila světlo. Každá nit, kterou upředla, byla životem. Životem člověka, nebo zvířete, nebo stromu, nebo kamene. Všechno, co existovalo, začínalo u ní. Druhá sestra byla prostřední. Seděla uprostřed nitě, tam, kde se vše odehrává. Její prsty byly silné a jisté a z jednoho tvořila mnoho. Splétala nitě dohromady a vytvářela vzory. Osudy se křižovaly a propojovaly a ovlivňovaly. Člověk potkal člověka a narodilo se dítě. Strom padl na cestu a poutník musel jít jinudy. Každý uzel, který uvázala, byl setkáním. Každý vzor, který vytvořila, byl životem prožitým. Třetí sestra byla nejstarší. Seděla u konce nitě tam, kde se vše končí. Její prsty byly studené a neúprosné a z něčeho tvořila nic. Stříhala nitě, když jejich čas přišel. Bez hněvu a bez lítosti. Prostě stříhala, protože to byla její práce. Každý střih byl smrtí. Koncem příběhu, který začal u první sestry a který se odvíjel u druhé. Lidé je nazývali různými jmény v různých dobách. Sudičky, roženice, osudenky. Ale jména nebyla důležitá. Důležitá byla jejich práce, která pokračovala den za dnem a noc za nocí od počátku času a která bude pokračovat až do jeho konce. V jedné vesnici se narodil chlapec jménem Ctibor. Jeho otec byl bohatý kupec a jeho matka byla dcera knížete. Měl před sebou život plný možností a příležitostí. Zlato a moc a sláva ho čekali. Nebo tak si to jeho rodiče mysleli. V noci po jeho narození přišly 3 sestry, jak přicházeli ke každému novorozenci. Nikdo je neviděl a nikdo je neslyšel. Byly neviditelné pro smrtelné oči. Ale byli tam. Vždycky tam byli. První sestra vzala do rukou nit Ctiborova života. Byla silná a jasná a zářila jako zlato. Dobrá nit řekla. Silný život. Dlouhý život. Druhá sestra prohlížela vzor, který se tvořil kolem té nitě. Viděla, jak se propojuje s jinými nitěmi. S nitěmi rodičů a budoucí ženy a dětí a přátel a nepřátel. Složitý vzor řekla. Mnoho uzlů, mnoho setkání. Ale jeden uzel je zvláštní. Jeden uzel je temný. Třetí sestra vzala do rukou své nůžky a prohlížela nit. Hledala místo, kde jednou střihne. Dlouhá nit řekla. Ale ne tak dlouhá, jak by mohla být. Vidím konec. A ten konec přijde od toho temného uzlu. Rodiče Ctibora nic z toho neslyšeli. Spali ve vedlejší místnosti a zdálo se jim o budoucnosti jejich syna. O tom, jak bude bohatý a mocný a slavný. Nevěděli, že ta budoucnost má háček. Temný uzel uprostřed jinak krásného vzoru. Ctibor vyrůstal a byl vším, co si jeho rodiče přáli. Chytrý a silný a krásný. Naučil se číst a psát a počítat. Naučil se bojovat s mečem a jezdit na koni. Naučil se vést obchody a vyjednávat smlouvy. Když mu bylo 20, převzal po otci kupecký dům a rozmnožil jeho bohatství trojnásobně. Oženil se s dívkou jménem Božena. Krásnou a hodnou dívkou z dobré rodiny. Milovali se upřímně a oddaně. Za 2 roky se jim narodil syn a za další 2 roky dcera. Zdálo se, že Ctiborův život je dokonalý. Že sudičky se zmýlily a že žádný temný uzel neexistuje. Ale temný uzel existoval a jmenoval se Věroslav. Věroslav byl Ctiborův obchodní partner. Nebo spíš konkurent, který se tvářil jako partner. Muž se sladkými slovy a s jedem v srdci.
Záviděl Ctiborovi jeho úspěch a jeho štěstí a jeho rodinu. Záviděl mu všechno, co měl a co on sám neměl. Léta Věroslav čekal na příležitost. Usmíval se a podával Ctiborovi ruku a nazýval ho přítelem. Ale v noci ležel ve své posteli a plánoval jeho zkázu. Každý den přidával k plánu další detail. Každou noc se těšil na den, kdy ho uskuteční. A ten den přišel. Věroslav obvinil Ctibora ze zrady. Před knížetem a před soudem prohlásil, že Ctibor spolupracuje s nepřáteli země. Že prodává tajemství cizím mocnostem. Že zrazuje svůj lid a svého pána. Bylo to lež, každé slovo bylo lež, ale Věroslav měl důkazy. Falešné důkazy, které připravoval roky. Listiny s Ctiborovým padělaným podpisem. Svědky, které podplatil. Příběhy, které vymyslel a které se zdály pravdivé. Ctibor se bránil, křičel, že je nevinný. Prosil, aby mu věřili. Ale důkazy byly příliš silné a Věroslavova slova příliš přesvědčivá. Soud rozhodl. Ctibor byl vinen, trestem byla smrt. Popravili ho za úsvitu na náměstí před zraky celého města. Jeho žena Božena se dívala a plakala a její srdce se zlomilo na kusy. Jeho děti se dívali a nechápali a jejich nevinnost zemřela spolu s jejich otcem. A Věroslav se díval a usmíval se a jeho temné srdce se radovalo. Ale příběh nekončí smrtí Ctibora. Protože sudičky viděli víc než jen jeho osud. Viděli i osud jeho rachy a i jeho vrahů. Té noci po popravě přišly 3 sestry k Věroslavovi. Tentokrát nebyly neviditelné. Tentokrát chtěli být viděny. Věroslav se probudil a uviděl 3 postavy stojící kolem jeho lůžka. 3 ženy zahalené v šeru. Jejich tváře byly zakryté, ale jejich oči svítily. První měla oči modré jako ranní obloha. Druhá měla oči zelené jako letní les. Třetí měla oči černé jako půlnoční tma. Kdo jste? Zašeptal Věroslav a jeho hlas se třásl strachem. Jsme ty, které předly nit tvého osudu, odpověděla první. Ty, které splétali vzor tvého života, odpověděla druhá. A ty, které ustřihnou tu nit, až přijde čas, odpověděla třetí. Co chcete? Zeptal se Věroslav. Přišli jsme ti ukázat, co jsi udělal, řekla první sestra. Vzala Věroslava za ruku a jeho pokoj zmizel. Stál na náměstí a díval se na popravu Ctibora. Ale tentokrát viděl víc než jen umírajícího muže. Viděl nitě. 1000 nití, které se trhaly a splétaly a měnily. Viděl, jak smrt jednoho člověka ovlivňuje osudy stovek dalších. Viděl Boženu, jak chřadne a jak umírá na zlomené srdce rok po manželovi. Viděl děti, jak vyrůstají jako sirotci chudí a opuštění. Viděl Ctiborovi rodiče, jak se hroutí pod tíhou hanby a jak odcházejí ze světa zlomení a zoufalí. Viděl služebníky a obchodní partnery a přátele, jak trpí následky jeho lži. To všechno jsi způsobil, řekla první sestra. Přišli jsme ti ukázat, co tě čeká, řekla druhá sestra. Vzala Věroslava za druhou ruku a náměstí zmizelo. Stál v temnotě a kolem něj se plazily stíny. Stíny, které měly tváře. Tváře všech, kterým ublížil. Ctiborova tvář a Boženina tvář a tváře dětí a rodičů a všech ostatních. Toto je Nav, řekla druhá sestra. Říše mrtvých. A tito jsou ti, které jsi tam poslal dříve, než měli přijít. Čekají na tebe. A až přijdeš, budou tam čekat věčně. Věroslav se třásl a plakal a prosil o odpuštění. Ale třetí sestra jen zvedla své nůžky a ukázala mu nit. Jeho nit. Byla tenká a šedá a plná uzlů. A blízko konce byla přeťatá na půl. Toto je tvá nit, řekla třetí sestra. Už brzy ji ustřihnu. Ne dnes a ne zítra. Ale brzy. A až to udělám, půjdeš tam, kde jsi poslal ostatní. A oni tě tam budou čekat. Sestry zmizely a Věroslav se probudil ve své posteli. Byl pokrytý studeným potem a jeho srdce bušilo jako zvon. Chtěl si myslet, že to byl jen sen. Jen noční můra způsobená špatným svědomím. Ale na své ruce měl 3 modřiny. Tam, kde ho sestry držely. 3 modřiny ve tvaru prstů, které nezmizely dny, ani týdny, ani měsíce. Od té noci Věroslav nenašel klid. Nemohl spát, protože ve snech viděl tváře mrtvých. Nemohl jíst, protože jídlo mu chutnalo jako popel. Nemohl se radovat, protože všechno, co viděl, mu připomínalo, co udělal.
Jeho bohatství, které získal na úkor Ctibora, mu přinášelo jen trápení. Jeho dům, který koupil za peníze ukradené mrtvému muži, se mu zdál plný stínů. Jeho život, který postavil na lžích a na vraždě, se rozpadal kousek po kousku. Za rok byl chudý, za 2 roky byl nemocný. Za 3 roky ležel na smrtelné posteli, opuštěný a zapomenutý. Nikdo u něj neseděl, nikdo pro něj neplakal, nikdo ho nemiloval. A když přišla jeho hodina, přišly i 3 sestry. Tentokrát nepřišli ukázat a varovat. Přišli dokončit svou práci. 3. sestra zvedla své nůžky a ustřihla nit. Věroslavův život skončil s tichým výdechem. A jeho duše odešla tam, kam odcházejí všechny duše. Do Nav. A tam na něj čekali. Ctibor a Božena a všichni ostatní. Čekali s trpělivostí mrtvých. A Věroslav věděl, že bude čekat s nimi. Na věky. To je 6. příběh na dnešní noc. Příběh o 3 sestrách a nitích osudu. Příběh o tom, že nic neunikne zraku, těch, které předou naše životy. Že každý čin má následky, které se nedají odestát. Že spravedlnost možná přichází pomalu, ale přichází vždy. 7. příběh vypráví o muži, který přežil svou vlastní smrt. O duši, která odmítla odejít a která se vrátila, aby dokončila, co začala. Poslechněte si příběh o upírovi z mrtvého vrchu. Příběh o upírovi z mrtvého vrchu. Na východním okraji země, kde se hory dotýkají oblak a kde zimy jsou dlouhé a kruté, stála vesnice jménem Záhoří. Byla to chudá vesnice obklopená lesy a skalami a jediná cesta ven vedla přes sedlo, které bylo v zimě zaváté sněhem. Lidé v Záhoří žili těžký život. Pracovali od úsvitu do soumraku a i tak jim často nestačilo jídlo na celou zimu. Ale byli to houževnatí lidé, kteří si zvykli na svůj osud a kteří se nesnažili o nic víc, než přežít další rok. V té vesnici žil muž jménem Dobromil. Byl to sedlák jako ostatní, ale něco v něm bylo jiné. Měl temné oči, které jakoby hořely vnitřním ohněm. Měl hlas, který, když promluvil, nutil lidi poslouchat. A měl pověst muže, kterému není radno se postavit. Nikdo přesně nevěděl, odkud Dobromil přišel. Objevil se v Záhoří před 20 lety. Koupil si chalupu na okraji vesnice a začal hospodařit. Oženil se s místní dívkou, která za rok zemřela při porodu. Dítě zemřelo z ní. Od té doby žil Dobromil sám a s nikým se nepřátelil. Lidé se ho báli, i když nedokázali říct proč. Bylo to něco v jeho očích. Něco ve způsobu, jak se díval na lidi, jako by viděl víc než jen jejich tváře. Jako by viděl jejich duše a jako by je posuzoval. A jeho úsudek nebyl nikdy příznivý. Jednoho podzimu přišla do Záhoří nemoc. Horečka, která zabíjela rychle a bolestivě. Za měsíc byla 1/3 vesnice mrtvá. A mezi mrtvými byl i Dobromil. Nebo tak si to všichni mysleli. Pohřbili ho na hřbitově na kopci za vesnicí. Na místě, kterému říkali Mrtvý vrch, protože tam odpočívali generace záhorských mrtvých. Kněz se pomodlil a lidé hodili hrst hlíny na rakev a pak odešli ke svým životům. Nikdo neplakal pro Dobromila. Nikdo pro něj nezapálil svíčku. Byl mrtvý a svět šel dál. Ale Dobromil nebyl mrtvý, nebo nebyl tak mrtvý, jak by měl být. 3 dny po pohřbu se pastýř vracel pozdě večer z hor. Šel kolem mrtvého vrchu a díval se na hroby ozářené měsícem. A pak uviděl něco, co ho přimělo zastavit a zírat. Na Dobromilově hrobě seděl muž. Neležel, nespal. Seděl. Vzpřímený a nehybný jako socha. A jeho oči svítily ve tmě jako oči vlka. Pastýř utekl, běžel do vesnice a bušil na dveře a křičel o tom, co viděl. Lidé mu nevěřili. Říkali, že se mu to zdálo, že vypil příliš pálenky, že má horečku jako ti ostatní. Ale následující noc zmizel chlapec, 8letý syn mlynáře. Hledali ho celý den a celou noc a nakonec ho našli. Na mrtvém vrchu, u Dobromilova hrobu. Byl mrtvý a bledý a na jeho krku byly 2 malé ranky. Teď už lidé věřili, věděli, co se stalo, věděli, co Dobromil je, nebo spíš čím se stal. Upír, nemrtvý. Bytost, která odmítla odejít do Nav a která se vrátila, aby pila krev živých. Bytost, kterou lze zabít jen kůlem z osikového dřeva, zaraženým do srdce, nebo stětím hlavy, nebo spálením na hranici. Muži z vesnice se shromáždili. Vzali pochodně a kůly a vydali se na mrtvý vrch. Bylo jich 20.
Silných a odhodlaných mužů, kteří neměli v úmyslu nechat démona vraždit jejich děti. Vykopali Dobromilův hrob. Rakev byla prázdná. Hledali ho po hřbitově, ale nenašli nic. Hledali v lesích kolem, ale stromy byly tiché a tma neprozrazovala svá tajemství. Vrátili se do vesnice s prázdnýma rukama a se strachem v srdcích. Následující noc zemřela stará žena. Tu další mladá dívka. Každou noc někdo zmizel a každé ráno ho našli mrtvého a bledého s rankami na krku. Lidé začali zamykat dveře a okna. Věšeli česnek nad vchody a malovali kříže na zdi. Modlili se a prosili svaté o ochranu. Ale nic nepomáhalo. Dobromil přicházel každou noc a každou noc si bral další oběť. Vesnice se rozpadala. Někteří utekli přes hory, i když sedlo bylo už zavátý sněhem. Někteří se zbláznili strachem. A někteří prostě čekali na svou řadu, protože věděli, že proti Dobromilovi není obrany. Ale byla jedna dívka, která neutekla a která se nezbláznila a která nečekala na smrt. Jmenovala se Svatava a bylo jí 16 let. Její matka zemřela jako jedna z prvních obětí horečky. Její otec zemřel jako jedna z prvních obětí Dobromila. Byla sama na světě a neměla co ztratit. Svatava se rozhodla, že Dobromila najde a že ho zabije. Nevěděla jak, ale věděla, že musí zkusit. Lepší zemřít v boji, než čekat na smrt, jako ovce čekající na vlka. Celý den připravovala, vyřezala kůl z osiky, nabrousila nůž z otcovy dílny. A hlavně přemýšlela. Přemýšlela o Dobromilovi a o tom, co věděla. O jeho prázdných očích a o jeho osamělém životě a o ženě, která mu zemřela před 20 lety. A pak ji napadla myšlenka. Hrozná myšlenka, ale možná pravdivá. Za soumraku vyšla z vesnice. Nešla na mrtvý vrch. Šla na jiné místo. Na starý hřbitov, za zříceným kostelem, který už nikdo nepoužíval. Tam, kde pohřbívali lidi před staletími. Tam, kde byla pochovaná Dobromilova žena. Našla její hrob. Prostý kámen s jednoduchým nápisem. Milena. Milovaná manželka. A pod tím datum před 20 lety. Svatava se posadila u hrobu a čekala. Čekala celou noc a těsně před úsvitem ho uviděla. Dobromil přicházel ze stínů. Byl bledý a jeho oči svítily a jeho rty byly rudé od krve. Ale když uviděl Svatavu u hrobu, zastavil se. A v jeho tváři se objevilo něco, co na ní nebylo předtím. Něco lidského. Něco smutného. Víš, proč jsem tady řekla Svatava? Nebyla to otázka. Dobromil přikývl. Víš, proč jsem se vrátil? Svatava přikývla. Kvůli ní. Kvůli Mileně. Dobromil se posadil naproti ní. Mezi nimi byl hrob jeho mrtvé ženy. Nemohl jsem odejít, řekl. Když jsem umíral, viděl jsem bránu do Nav. Viděl jsem světlo za ní. Ale neviděl jsem ji. Milenu. Čekal jsem, že tam bude. Že na mě čeká. Ale nebyla tam. Proč? Zeptala se Svatava. Nevím, řekl Dobromil a jeho hlas se zlomil. Možná protože zemřela ve hříchu. Zemřela při porodu a dítě zemřelo s ní. Možná si myslela, že je to její vina. Možná se ztratila někde na cestě. A ty se zvrátil, abys ji našel. Dobromil přikývl. Ale nenašel jsem ji. Místo toho jsem našel jen hlad. Strašný hlad, který mě požírá zevnitř. Hlad po krvi. Po životě. Snažil jsem se odolat, ale nemohl jsem. Jsem slabý. Vždycky jsem byl slabý. Svatava se dívala na muže před sebou. Na upíra, který vraždil její lidi. Na démona, který zabil jejího otce. A viděla jen zoufalého člověka, který ztratil všechno, co miloval a který se nedokázal smířit se ztrátou. Mohu ti pomoct, řekla. Dobromil se zasmál a ten smích byl hořký a prázdný. Jak mi můžeš pomoct? Zabít mě? Na to jsi přišla, ne? S tím kůlem v ruce? Svatava se podívala na osikou kůl, který svírala. Ano, řekla. Přišla jsem tě zabít, ale teď si myslím, že je jiná cesta. Celou noc mluvili. Dobromil vyprávěl o své ženě a o jejich krátkém štěstí. O bolesti, která ho zžírala 20 let. O smrti, která nepřinesla úlevu, ale jen hlad. A Svatava poslouchala. A když slunce začalo vycházet, Svatava věděla, co musí udělat. Musíš ji pustit, řekla. Milenu, musíš ji nechat odejít. Drží tě tady tvá láska k ní. Ale ta láska se proměnila v řetěz. Řetěz, který tě váže k tomuto světu a který tě mění v monstrum. Jak ji pustím? Zeptal se Dobromil.
Jak pustím něco, co je součástí mě? Svatava vstala a podala mu ruku. Pojď se mnou, řekla. Vedla ho na hřbitov, na mrtvý vrch, k jeho vlastnímu hrobu. Slunce už vycházelo a jeho paprsky pálily Dobromilovu kůži jako oheň. Ale on šel dál. Svíral Svatavinu ruku a šel vstříc světlu. Tady jsi zemřel, řekla Svatava. A tady znovu zemřeš, ale tentokrát to uděláš správně. Tentokrát pustíš všechno. Lásku i bolest. Naději i zoufalství. Pustíš Milenu a pustíš sám sebe. Dobromil stál ve světle vycházejícího slunce a cítil, jak ho pálí a jak ho spaluje. Bylo to bolestivé, strašně bolestivé, ale zároveň to byla úleva. Konečně konec. Konečně klid. Děkuji, zašeptal a pak zmizel. Jeho tělo se proměnilo v prach a vítr ho rozfoukal po hřbitově. Nebylo co pohřbít, nebylo co oplakávat. Byl jen prach a ticho a úsvit nového dne. Svatava stála sama na mrtvém vrchu a dívala se, jak slunce vychází nad vesnicí. Vesnicí, která ztratila mnoho, ale která přežila. Vesnicí, která bude žít dál. A někde daleko za hranicí světu Dobromil konečně našel svou Milenu. Čekala na něj u brány do Nav. Čekala 20 let. 20 let. A když ho uviděla, usmála se a podala mu ruku a spolu prošli do světla. To je 7. příběh na dnešní noc. Příběh o upírovi z mrtvého vrchu. Příběh o lásce, která se proměnila v prokletí, a o dívce, která našla cestu, jak to prokletí zlomit. O smrti, která není vždy koncem, a o odpuštění, které může přijít i po letech temnoty. 2 příběhy jsme si vyprávěli v této kapitole. Příběhy temnější než ty předchozí. Příběhy o osudu a pomstě a vykoupení. Ale i v těch nejtemnějších příbězích je světlo. I v nejhlubší noci je naděje na úsvit. V poslední kapitole se rozloučíme. Zamyslíme se nad tím, co nám tyto příběhy říkají a co si z nich můžeme odnést do našich vlastních životů. Do světa, který je jiný než svět našich předků, ale který čelí stejným otázkám. Otázkám o lásce a smrti a smyslu. Část 5. Poslední příběh a rozloučení. 7 příběhů jsme si vyprávěli u tohoto ohně. 7 příběhů na dobrou noc pro dospělé, kteří hledají útěchu v moudrosti našich předků. Prošli jsme světem bohů a duchů a lidí, kteří se s nimi setkali. Viděli jsme lásku, která rozdělila den a noc. Odvahu, která spoutala jaro. Proměnu dívky v lesní bytost. Rybáře, který následoval své srdce do hlubin. Mladíka, který dostal druhou šanci u brány smrti. Spravedlnost, kterou vykonali sudičky. A upíra, který našel vykoupení v paprscích slunce. Ale noc ještě neskončila. Mám pro vás poslední příběh. Příběh, který je jiný než všechny předchozí. Příběh o vypravěči a o síle slov. Poslechněte si příběh o starci a posledním ohni. Příběh o starci a posledním ohni. V dobách, kdy svět byl starší a unavenější než je dnes, žil v horách stařec, jehož jméno už nikdo neznal. Lidé mu říkali prostě děd, nebo vypravěč, nebo ten u ohně. Žil v jeskyni vysoko nad údolím a každou noc zapaloval oheň, který bylo vidět z celého kraje. Nikdo nevěděl, jak je starý. Někteří říkali, že pamatuje dobu, kdy ještě stály pohanské chrámy a kdy volchvové přinášeli oběti Perunovi. Jiní říkali, že je ještě starší. Že pamatuje dobu, kdy bohové chodili po zemi jako lidé a kdy svět byl mladý a plný zázraků. Stařec sám o svém věku nemluvil. Když se ho někdo zeptal, jen se usmál a řekl jsem tak starý jako příběhy, které vyprávím. A příběhy jsou staré jako lidstvo samo. Každou noc přicházeli k jeho ohni lidé. Poutníci a vesničané a lovci a obchodníci. Přicházeli zdaleka, aby si poslechli jeho příběhy. Sedali si kolem ohně a dívali se do plamenů a poslouchali jeho hlas, který byl jako šumění větru v korunách stromů a jako zurčení potoka přes kameny. Stařec vyprávěl příběhy o všem. O bozích a o hrdinech a o lásce a o smrti. O zvířatech, která mluvila, a o stromech, které chodili, a o kamenech, které zpívali. Každý příběh byl jiný a každý příběh byl nějak stejný. Jako variace na věčné téma. Jako vlny na moři, které jsou všechny z vody, ale žádné dvě nejsou stejné. Lidé přicházeli s otázkami a odcházeli s odpověďmi. Ne vždy s odpověďmi, které hledali,
ale vždy s odpověďmi, které potřebovali. Stařec měl dar vidět do lidských srdcí a vybrat příběh, který k ním promluví. Příběh, který vyléčí jejich rány, nebo který jim ukáže cestu, nebo který jim prostě připomene, že nejsou sami. Jedné noci přišel ke starci mladý muž. Byl hubený a bledý a v jeho očích bylo něco temného. Něco zoufalého. Posadil se k ohni, ale nedíval se do plamenů jako ostatní. Díval se do tmy, jako by v ní hledal něco, co tam nebylo. Stařec ho pozoroval dlouho a mlčel. Pak řekl, přišel si s otázkou mladíku, ale bojíš se ji položit. Mladý muž se podíval na starce a v jeho očích se zaleskly slzy. Přišel jsem se zeptat na smrt, řekl. Přišel jsem se zeptat, proč žít, když všechno končí. Proč milovat, když ztratíme všechny, které milujeme. Proč doufat, když naděje vždycky zklame. Stařec přikývl. To jsou staré otázky, řekl. Staré jako lidstvo samo. A já ti na ně odpovím. Ale ne slovy. Odpovím ti příběhem. A stařec začal vyprávět. Vyprávěl o muži, který ztratil všechno. Svou ženu a své děti a svůj dům a svou zemi. Vyprávěl o tom, jak ten muž bloudil světem a hledal důvod, proč žít. Jak potkal bohy a démony a mudrce a blázny. Jak dostal 1000 odpovědí a jak žádná z nich nestačila. Vyprávěl o tom, jak ten muž nakonec přišel k hoře na konci světa. K hoře tak vysoké, že její vrchol se dotýkal hvězd. A jak na té hoře našel jeskyni a v té jeskyni našel oheň a u toho ohně seděl stařec. Mladý muž poslouchal a pochopil. Ty jsi ten muž, řekl. Ten muž z příběhu jsi ty. Stařec se usmál. Já jsem každý muž z každého příběhu, řekl. A ty jsi také. Všichni jsme postavy v příběhu, který někdo vypráví. A všichni jsme vypravěči příběhu, které žijeme. Nerozumím, řekl mladý muž. Stařec se naklonil blíž a jeho oči odrážely plameny jako 2 malá slunce. Ptáš se si, proč žít, když všechno končí, řekl. Ale odpověď je v té otázce samotné. Žijeme právě proto, že všechno končí. Kdybychom žili věčně, nic by nemělo cenu. Láska by neměla cenu, protože bychom měli nekonečný čas na milování. Krása by neměla cenu, protože bychom ji viděli na věky. Radost by neměla cenu, protože by nikdy nepominula. Ale co ztráta? Zeptal se mladý muž. Co bolest, kterou cítíme, když někoho ztratíme? Ztráta je cena, kterou platíme za lásku, odpověděl stařec. A je to cena, která stojí za to. Věř mi. Žil jsem déle než kdokoliv, koho znáš. Ztratil jsem víc lidí, než dokážeš spočítat. A nikdy bych nevyměnil tu bolest za to, abych je nikdy nepotkal. Nikdy bych nevyměnil slzy, které jsem pro ně plakal, za to, abych je nikdy nemiloval. Mladý muž se díval do ohně a přemýšlel. A co potom? Zeptal se nakonec. Co je po smrti? Je tam něco? Nebo je tam jenom prázdnota? Stařec se zasmál a ten smích byl teplý a laskavý. Na to ti odpovědět nemohu, řekl. Nikdo živý nemůže. Ale mohu ti říct, co věřím já. Věřím, že příběhy nekončí smrtí. Věřím, že každý příběh, který vyprávíme, žije dál v těch, kdo ho slyšeli. Věřím, že lidé, které milujeme, žijí dál v našich srdcích a v našich vzpomínkách a v příbězích, které o nich vyprávíme. A co bohové? Zeptal se mladý muž. Věříš v bohy? Stařec pokrčil rameny. Věřím v příběhy o bozích, řekl. A příběhy jsou skutečné, i když to, co popisují, možná není. Příběh o Perunovi, který bojuje s Velesem, je skutečný, protože mluví o něčem skutečném. O boji mezi řádem a chaosem. O napětí mezi světlem a tmou. To napětí existuje v každém z nás. A příběh nám pomáhá ho pochopit. Mladý muž seděl dlouho a mlčel. Plameny tančily a stíny se pohybovaly po stěnách jeskyně. Venku hvězdy pomalu putovaly po obloze, jako vždycky putovali a jako vždycky budou putovat. Nakonec mladý muž vstal. Děkuji, řekl. Nevím, jestli mám odpovědi na své otázky. Ale cítím se lépe. Cítím se méně sám. Stařec přikývl. To je všechno, co příběhy mohou udělat, řekl. Nemohou změnit svět. Nemohou vrátit mrtvé. Nemohou vyléčit všechny rány. Ale mohou nám připomenout, že nejsme sami. Že jiní lidé před námi cítili to, co cítíme my. Že přežili a že my také můžeme přežít.
Mladý muž odešel do noci, ale než zmizel ve tmě, otočil se ještě jednou. Budeš tady vždycky? Zeptal se. Budeš vždycky vyprávět příběhy u tohoto ohně? Stařec se podíval na plameny a pak na hvězdy a pak na mladého muže. Budu tady, dokud bude někdo, kdo chce poslouchat, řekl. Budu tady, dokud budou příběhy, které je třeba vyprávět. A příběhů je nekonečně mnoho. Takže ano, budu tady vždycky. Mladý muž se usmál. Poprvé za dlouhou dobu se usmál. A pak odešel do noci. Ale nešel do tmy, šel ke světlu. Ke světlu, které věděl, že někde čeká. Ke světlu, které možná bylo jen další příběh, ale které bylo dost skutečné na to, aby ho následoval. A stařec zůstal u ohně. Přiložil poleno a díval se, jak plameny stoupají k nebi. A pak začal vyprávět další příběh. Příběh, který nikdo neposlouchal, kromě hvězd a kromě větru a kromě ohně samotného. Protože příběhy je třeba vyprávět, i když nikdo neposlouchá. I když se zdá, že nikdo nepotřebuje slyšet. Příběhy mají svou vlastní sílu a svůj vlastní život. A vypravěč je jen nástroj. Nástroj, kterým příběhy přicházejí na svět. To je poslední příběh na dnešní noc. Příběh o starci a posledním ohni. Příběh o síle vyprávění a o tom, proč příběhy vyprávíme. 8 příběhů jste dnes slyšeli. 8 příběhů z dávných časů, kdy naši předkové seděli kolem ohňů, jako my sedíme dnes, a kdy si vyprávěli o bozích a o hrdinech a o životě a o smrti. Svět se změnil od té doby. Už neuctíváme Peruna a Velese. Už se nebojíme Morány a Lešie. Už nevěříme, že sudičky předou nitě našich osudů a že upíři vstávají z hrobů. Nebo věříme? Možná jsme jen změnili jména. Možná síly, které naši předkové nazývali bohy a démony, stále existují, jen je nazýváme jinak. Osud nazýváme náhodou. Magii nazýváme psychologií. Duchy nazýváme vzpomínkami. Ale podstata zůstává stejná. Stále se rodíme a umíráme. Stále milujeme a ztrácíme. Stále hledáme smysl v životě, který se někdy zdá nesmyslný. Stále se bojíme tmy a toužíme po světle. Stále potřebujeme příběhy, které nám pomohou pochopit, kdo jsme a proč jsme tady. Proto příběhy přežívají. Proto se předávají z generace na generaci tisíce let. Protože odpovídají na otázky, které si klademe všichni. Otázky, které nemají jednoduchou odpověď, ale které potřebují být položeny. Proč žijeme? Proč umíráme? Co je láska? Co je spravedlnost? Co nás čeká po smrti? Má život smysl? Příběhy neodpovídají na tyto otázky přímo. Neříkají, tohle je pravda a tohle je lež. Místo toho nabízejí možnosti. Ukazují, jak jiní lidé v jiných dobách hledali odpovědi. Někteří je našli a někteří ne. Někteří byli šťastní a někteří byli zničeni. Ale všichni hledali. A to hledání je to, co nás spojuje. Když slyšíte příběh o slunci a měsíci, kteří se zamilovali do zořnice, neslyšíte jen pohádku. Slyšíte příběh o žárlivosti a o oběti a o tom, jak láska může rozdělit i ty nejbližší. Slyšíte příběh, který je starý tisíce let, ale který je stále aktuální, protože lidská srdce se nemění. Když slyšíte příběh o kováři, který spoutal jaro, neslyšíte jen legendu. Slyšíte příběh o tom, jak daleko jsme ochotní zajít pro ty, které milujeme. A o tom, že někdy musíme pustit to, na čem nám nejvíc záleží, aby svět mohl pokračovat. Když slyšíte příběh o vesně, která se stala lesní panou, neslyšíte jen pověst. Slyšíte příběh o hledání místa, kam patříme. O tom, že někdy musíme opustit svět, který známe, abychom našli svůj skutečný domov. Každý příběh je zrcadlo. Díváme se do něj a vidíme sami sebe. Vidíme své strachy a své touhy a své naděje. A to zrcadlo nám pomáhá pochopit, kdo jsme. Ne tím, že nám dává odpovědi, ale tím, že nám ukazuje otázky, které si máme klást. Oheň v mém ohništi pomalu dohasíná. Uhlíky ještě žhnou rudě, ale plameny už netančí. Noc se chýlí ke konci a úsvit se blíží. Brzy vyjde slunce a svět se probudí k novému dni. A vy byste měli spát, zavřít oči a nechat se unášet do říše snů. Do říše, kde příběhy pokračují, i když vypravěč zmlkl. Kde bohové stále chodí po zemi a kde duchové stále obývají lesy a vody. Kde je všechno možné a kde nic není zakázáno. Možná se vám bude zdát o zořnici, jak čeká na svou lásku na obzoru.
Možná se vám bude zdát o kováři, jak kuje svůj osud na kovadlině času. Možná se vám bude zdát o vesně, jak tančí mezi stromy v měsíčním světle. Nebo o rybáři, jak plave s rusalkou v hlubinách. Nebo o mladíkovi, jak stojí před branou do náv a rozhoduje se, jestli vejde, nebo se vrátí. Ať se vám zdá o čemkoliv, pamatujte, že sny jsou také příběhy. Příběhy, které si vyprávíme sami sobě. Příběhy, které nám pomáhají zpracovat to, co jsme prožili a připravit se na to, co nás čeká. Příběhy, které jsou stejně skutečné jako cokoliv jiného v tomto podivném světě. Děkuji vám, že jste vydrželi až sem. Že jste se mnou seděli u tohoto ohně celou dlouhou noc a poslouchali příběhy, které vyprávěli naši předkové před 1000 lety. Doufám, že vám přinesli trochu klidu a trochu útěchy a možná i trochu moudrosti. Pokud se vám toto vyprávění líbilo, zanechte prosím komentář se slovem příběhy a připnu vám srdíčko. Pomůže to také algoritmu doporučit toto video dalším posluchačům, kteří hledají příběhy na dobrou noc. Dalším duším, které potřebují slyšet, že nejsou sami. Dalším srdcím, která potřebují útěchu v temných hodinách. Jmenuji se U ohniště a děkuji vám za společnost u mého ohně. Bylo mi ctí být vaším vypravěčem na tuto noc. Být hlasem, který vás provázel tmou k úsvitu. Dobrou noc, přátelé. Krásné sny a klidný spánek. A až se zítra probudíte, pamatujte, že každý nový den je nový příběh. Příběh, který ještě nebyl vyprávěn. Příběh, jehož konec ještě neznáte. A to je ta nejkrásnější věc na příbězích. Že nikdy nevíme, jak skončí, dokud je nedoprávíme do konce. Takže žijte své příběhy statečně a laskavě a zvědavě. A až přijde čas vyprávět, je u ohně, budete mít co říct. Naslyšenou při dalším vyprávění. Oheň možná zhasíná, ale příběhy nikdy nekončí. Nikdy.